Musím říct, že kemp je jako dobře vybavený, jenom bych mu vytkl dvě věci. První, že žetony ve sprchách, prostě úplně zbytečný. Takže se určitě dívejte, máte se na co těšit. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát jedu sám, jedu se Simonkou. A rozhodli jsme se, že se vydáme kvůli hezkému počasí, který má být tento víkend, do rožnovského kempu, který jsem se díval, vyhrál kemp roku 2022. Tak jdem zkontrolovat, jak to tam vypadá, jestli opravdu si zaslouží takové ocenění. Samotný jsem zvědavej, jak obstojí v nějakém srovnání s kempama, který známe z zahraničí, když už teda vyhrál nějakou cenu. No a mimo to se samozřejmě podíváme, co je v Rožnově, co se tam dá navštívit, co si můžem užít a hlavně pro mě úkol zvládnout to se Simonkou zase dva dny sám, ale věřte mi, držte mi palce, snad se to povede a snad to zvládnu. Kdyby vás zajímalo, proč jsme se rozhodli se Simonkou jít do Rožnova, tak je to to, že to máme relativně kousek od domu, ještě jsme tam nebyli. A Rožnov jako takovej má hrozně moc co nabídnout dětem, takže a i tatínkovi. Takže těším se na to, co zítra zkusíme všechno stihnout. Máme pivko, že v Rožnově je mini pivovár, celkem známý s pivníma lázněma. Je tam nádherný park, Valašský skanzen, je tam nějaký Gibbon park jsem viděl, jo, kde si Simonka může potom zablbnout a v kempu je hřiště, takže vlastně všechno, co potřebujeme. Dneska už se strašně těším, už mám teda hlad, je 17:30, těším, jak zastavíme v kempu a něco odgrillujeme, protože vlastně to k tomu patří. A jsem zvědavý, jestli potkám někoho z vás v kempu, jo, to schválně. Uvidíme, ať vůbec jaká bude obsazenost, jo. Přece jenom je fakt jako brzká sezóna, je týden po Velikonocích, takže ti cestovatelé věrní vyjeli minulý týden, je otázka, jestli vyjíždí i teďka. Já ještě doplním, kdybyste jeli a pokud jezdíte a neznáte to tady a jeli byste trasu z Valašského Meziříčí směr Rožnov, tak je to tady samý radar, jo. Tak opatrně nohu z plynu, ať zbytečně neplatíte nějakou nepěknou pokutu, a mě zbytečnou. Takže kemp je otevřený, ale recepce do telefonické domluvy. Po příjezdu na recepci zašlete SMS, termín pobytu, e-mail obdržíte, obdržíte SMS a budeme telefonicky kontaktovat. OK, tak jdem volat. A recepce jako vypadá moc hezky, a tam na první dobrou vidím hřiště, to je dobré. A vidím, že tady mají pozbíraných opravdu spoustu cen. Včetně axi. Dobré. Tak, už jsme zaparkovali. Simi, půjdeme udělat papání? Ne. Ne, ty chceš na hřiště nejdřív. Tak chvilku půjdeme na hřiště a pak půjdeme na papání, jo? Ne, nechci papat. Ale jo, musíme jít papat. Ne. Jak plac vypadá hezky. Udržovaný, posekaný. Musím říct, že dobrý. Je tady 1, 2, 3, 4 karavany a my. A myslím, že musíme teď na hřiště, protože tady je paní domácí šéfová, prostě zavírá dveře a jdeme. Už jezdíš? Tady máš kamoša. Tak na zdraví. Ale musím říct, že je to paráda, jako to je možná důvod, co mám rád jako na kempech, že prostě zastavíme, vypustíme malou, tady se nemá kam ztratit. Možná, teď zrovna nevidím, ale lítá tady kolem auta, jezdí na všech možných kolech. Já mezi tím stihnu nachystat auto a i v té jedné osobě. A můžu říct, že to tady hned na první dobrou je lepší než to, co jsme měli loni, když jsem s ní byl jenom sám v tom Slováckém dvoře. Takže je to takové už jako víc v pohodě, už se s ní domluvím, je to super. Někdy. Ale jinak víte, víno, pivo, je občas potřeba. Takže 20 minut od zaparkování, už žavíme grill. Myslím, že to je rekordní čas, mám nachystanou markízu, přikurtovanou, vidím, že vlasy mám vyfoukaný, jak kdybych byl někde v tunelu. A jdem si udělat večeřu. Simonka už chce papat, já taky mám hrozný hlad. Naštěstí jsem si vzal to pivko. A trakem zatím fakt jako pěkný, krásný počasí, dívejte se, úplně modro. Máme tady jmelí, s nimi můžeme se políbit. A paráda. Tak a proti Chorvatsku jsme ještě nepodcenili hudbu, takže máme s sebou malý repráček,
nikdo tady vedle nás na této straně není, tak se nebude nikoho rušit a jdem pomalu grilovat, jak se odkouří taková ta zimní prach. Kopni! Oh, teda! Pojď, haš! To mi to jde! Tak dobrou chuť si mi, jak tatínek navařil? Dobře, že? Tata umí. Umí? To je paráda, když mám takovou pomocnici, která mi nosí talíře, za chvíli je bude chodit umývat. To je pecka, že si mi? Šikovná si. A takhle vypadá místo. To je paráda. Klid. Dobrý, fakt dobrý. Takže Sima mě neomylně vede na hřiště. Normálně jde po čuchu, ani skoro nestíhám. To je mazec, jak se to prostě mění během strašně krátké doby. Už prostě je taková slečna velká. To je mazec. Tak toto je normálně peklo. To mi se to líbí, že? Jak to svítí, bliká, no jasné, to je tvoje všecko. To je tvoje, no to víš, že jo. Ano, je to tvoje. Všecko je tvoje, Simi. Všecičko je tvoje. Každopádně ty hřiště tady musím pochválit. Tady jedno, hned u hospody. Jako dobrý, na tom někdo přemýšlel. Sedím na zahrádce, dívám se na děti, jak si hrajou, to je pecka. A pak ještě druhý tady vlastně na té druhé části kempu u recepce. Koukám, ano, no ty si na kolotoči. Dobré ráno, máme sobotu, nečekaně nám prší. Vypadá to, že to budou nějaké přehánky, ale ještě musíme zůstat chvilku v autě. Tak si dám pohodičku kafičko a musím ještě splnit jednu příjemnou věc. Strašně děkuju jedem karavanem a Woodparketu za to, že nám udělali tady disku vlastně na to, aby jsme si prodloužili celou postel do těch 2 metrů a měli prostě velké letiště. Hrozně to jako pomáhá se Simonkou, že prostě ona tady leží a může nasísat, co se kde děje, jo, a nemáme strach, že nám spadne na schody. Jo, dal jsem tam ještě takhle jako takovou provizorní síťku, zatím to je funkční, tak snad to bude dobré. Každopádně, jak přestane pršet, tak se vydáme někam do města na hřiště a jelikož jsem včera vyjížděl trošku ve stresu, tak jsem zapomněl oběd, tak se musíme stavit tady někde na oběd. Jo, přitom jsem si krásně naložil maso, úplně se těšil, jak to hodím na grill. Hlava děravá, no, nedá se. No a podle stop tady vidím, že musí být někdy sranda odsud vyjet. To je takový patníček, tak možná, když něco táhnete a nemáte 4-kolku a je to hodně zmoklý, tak se tady zaboříte. Já jsem takhle, je to relativně pevný. A jako je vidět, že jak se ty 3,5 tuny tam prostě do toho zapadají. Tak snad vyjedu. Jedním kolem jsem na klínu, takže by to mělo být v pohodě. Já to, co tak vidím, drobnou výtku. Když sekají trávu, tak by mohli vysypávat tenko, že to nezůstane tady, kdy pak člověk jako chodí a má to všechno v autě. Jo, že to ani koberec, ani rohožka to prostě nezachytí. Tak, pobaleno a vyrážíme se Simonkou se pojet do města. Jedeme v kočárku, protože bychom jinak daleko nedošli. Nedojeli, dáme si oběd. A po obědě chci rožnovské pivní lázně a ochutnat místní pivo z mini pivovaru. Teď to vezmeme přes ten parčík, který tady je, takže se určitě dívejte, máte se na co těšit. A jinak ty pocity z kempu jsou fakt jako moc pěkný. Takže doufám, že mi tady malá opička dovolí a vznikne ještě video, který bude jako prohlídka a recenze kempu. Takže tady ten režim bezobslužný, a jo, jako funguje. Teď jsme si museli jenom s pánem zavolat, abych se dostal s kočárkem přes branku, protože tam neprojdem, tak vyřešili jsme. Tak musím říct, že jako operativně fungují velice dobře. Za to je musím pochválit. Takže jako dobrý. A teď vyrážíme směr centrum, přes parčík. Už se dělá teplo, už svítí sluníčko, tak to vypadá parádně. No a vidím, že se teda hrdě pyšní i Axi Awards 2023, nejlepší kemp v České republice. No, zajímavé. Jenom škoda, že ta finská kota je na vaření a není na saunování. To bych měl větší radost. Takže vlastně tady za těma stromama, takhle tam prosvítá, je vlastně kemp, takže během 300 metrů se dostanete takhle vlastně k začátku parku.
do kterého jdeme teďka, kde je vlastně takový ten Valašský skanzen a muzeum v přírodě, který je částečně v tom parku a částečně potom na druhé straně vlastně tam v kopci. Do té jedné části nepůjdeme, protože tam ale nic nedá a neřekne. No, tam by se nudila, nevydržela by to, takže my půjdeme tady tím historickým parkem a půjdeme směrem do centra na náměstí. Už jste slyšeli o těch samojízdných, samořídících, autonomních kočárcích? Tak my takový jeden máme. Ale on mě chce přejet. Pomoc. A tady vlastně vidíte část toho skanzenu, ty starý krásný dřevěný roubený chaloupky, kostel, ve kterých vlastně je dneska nějaký prodej suvenýrů, obchod a nějaké dílničky tam bývají. Takže určitě moc hezky, když jsou tady třeba nějaké slavnosti, stánky. Je to pěkné, když jsme to vychytali. Tak, cíl dopoledne splněn, máme hřiště. Tatínek bude mít chvilku klidu. A jenom tak přemýšlím, proč není občerstvení u dětských hřišť. Teď to by bylo super funkční. Co ty s tím kýblem, prosím tě, chceš dělat? Tak z hřiště jsme vyrazili a jdeme si někam na obědvat, že, Simi? Pojdeme na hřiště na obídek, jo? Ne, já ti ještě. No ano, jdeme na obídek a tam je hřiště. Jo? Tak pojď. Tak vem si je a jdeme, jo? Pozor na paní, ať ju nepřejdeš. A jdeme, pojď. Jdeme se podívat na náměstí teďka. Tak tomu to říkám jako super ukázka, co prodáváte. Pyrotechnika. A takový granát nebo bomba. Wow. Musím teda říct, že Rožnov znám dlouho, ale dlouho jsem tady nebyl, jako fakt několik let. A jako hodně se změnil, hodně se zmodernizoval a proměnil. Jako vypadá to pěkně. Určitě jako pěkný místo na návštěvu. Že, Bobby? A tady jsme vlastně vešli na hlavní náměstí, který tu je. Tak, já jsem kadem na oběd. Restaurace Majerův dvůr. Tak nakonec tam nejdem, prostě neberou karty. Toto mi vysvětlete, pro boha. Je to úplně zbytečný, já chápu, že chcete ojebávat stát, ale prostě berte karty, přicházíte o kšeft. Takže menší změna plánu, jdem zrovna do Rožnovských pivních lázní, respektive pivovaru, protože jsem na fotce viděl, že tam nějaký hřiště bylo u toho. Tak budu doufat, že je, jinak se s paní nedomluvím. Hrozně pěkné tady ty baráčky. A tady proti nám už Rožnovský pivovar, kam jdeme. Tak jsme sedli na pivovarský Humna. Vypadá to tady jako moc hezky. Bohužel tady není žádné vyžití pro děti, tak snad to zvládneme. Co tady nechápu, už tady sedím, já nevím, 7-8 minut, nikdo si nás nevšímá. 4 servírky a borci se baví za barem. Jedna roznáší příbory a nikdo nic. No, to je trochu zklamání. Tak jsem to dořekl a už zrovna přišla paní, možná mě slyšela a zafungovalo to. Nevím, uvidíme. A jdeme chutnat tady malý pivko, Rožnovskou 11. Prý je to tady neoblíbenější. Dobrá, pěkně hořká. Není moc sladká, super. To si dejte. Tak, máme zelňačku s čerstvým chlebem. Tak jdeme ochutnat. No, průměr. No, můžu vám říct, ještě vám víc řeknu venku, ale teda tady je to chaos neuvěřitelný. A jako, nic moc. Tak jo, takže zkušenost Rožnovská Humna. Strašně zmatený servis, my jsme měli objednaný nějaký nápoje pro malou, to nám na 3 urgence nedonesli. Prej jsme už to dostali, přitom jsme to nedostali. Jenom co jsme si odskočili na záchod, tak nám odnesli jídlo, protože s malou prostě se musím zbalit a odejít. A jídlo jako těžký průměr, spíš podprůměr. Jako sorry, nestojí to za to. Jo? Zelenačka za 89, sice jako relativně dost masa, ale jako líp si ukoupím desáčku, jako jo. To fakt jako bída, velká bída. Servis, druhá kapitola, ten stál úplně za prd. Takže jestli tohle, ne, v Rožnově vynechte. Pivo dobrý, jediný pozitivum je pivo, který byl v pohodě, ale jídlo a servis, fakt jako tragikomedie. Jediné, co to zachraňuje, je, že tady mají houpačku. A Simonka je spokojená, že? Houpi. Oh, pick. Go, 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 go.
Tak po nevydařeném obědě vyrážíme směr nákup. Jdeme si koupit něco, co budeme večer grilovat. A pak to asi vezmeme už směr kemp. Uvidíme přes nějaké hřiště, jak se nám bude chtět. Prostě takový jako pohodový, úplně relaxační den. Trošku nevýhoda, že jsme tu ještě před sezónou. Spousta takových těch zahrádek s hřištěma ještě zavřených, takže hůř se hledá, když tak sedneme v kempu a něco jenem v kempu. Hlavně ať se malá je spokojená, to je nejdůležitější. Tak a cestou do kempu jsme narazili na, nebo narazili, on tady prostě stojí hotel. Hotel Horal, chtěl jsem říct aeroplán, ale hotel Horal. A má hrozně pěkný hřiště. Hned takhle vlastně fakt vedle kempu, to je tady přes ten plotek. Tak si Simonka jde hrát. Já si tu dát pivko a chill. Tak využili jsme toho, že teďka tady přijel vlastně ten provozovatel nebo správce, nevím, možná majitel, netuším. Každopádně platíme za mě Simonu a auto bez elektřiny za ty dva dny 930. Není úplně málo, ale zase tady jako fakt jako veškeré vybavení. Je tady improvizovaná, zatímco jsem pochopil, výlevka na šedou vodu, uvidíte v recenzi a přijdeme, jak budeme odjíždět. A je tady několik výlevek na chemické WC a všechno ostatní zázemí. Největší vychytávka, pistole na bubliny. Tak jsem zvědavý, kolik vteřin budu mít klid. Možná do prvního, si mi jak to nevyliješ, do prvního vylití. Každopádně hřiště tady schváleno, protože nemůžu Simonku dostat za žádnou cenu. Kromě Bobbyho, ten možná... Jdem dělat Bobbyho? Ne. Takže nemůžu Simonku za žádnou cenu dostat z hřiště. Takže my jsme takhle se Simonkou vylezli zadním východem a jdem si sednout na hřiště a dám si jednu plzničku. Jo? Domluveno? Musím říct, že kemp je jako dobře vybavený. Jenom bych mu vytkl dvě věci. První, že to není ve sprchách, prostě úplně zbytečný. Jo, říkám to vždycky, vůbec to nechápu, radši zdražte ubytování. A druhý, pokrytí Wi-Fi stojí za prd. Jo, na to, že tu nikdo není, je tady pár aut, tak to prostě nejede. Taky škoda. Jo, zase je to jako drobnost, která by určitě mohla fungovat a bylo by to lepší. Co se týče vybavení, asi si není, jako nemůžeme víc přát, je tady fakt všechno, co si představíte a všechno, co potřebujete. Jen tady tyhle dvě drobnosti. Třetí drobnost možná je ta cesta, která je tady, ale to se úplně nedá ovlivnit. Takže asi počítat, že v létě, a kdy budete mít otevřený okna a pojedete třeba v červenci v pracovní den, tak to bude víc slyšet, než byste asi chtěli, pokud budete stát blízko té cesty. Tak jsme sedli hned vedle kempu, takové zahrádce, sezónního vkutka. A dobrý, dobrá Plzeň. Slyšíte to? Prej, ještě mám pít, to je hrozné. Simi. Tak normálně by to mělo být, že Simonka bude tahat mě z hospody, ale já musím tahat Simonku z hospody. Nechce se jít domů, nechce. Pojď Simi. Pojdeme do kempiku. Pojdeme do kempiku. Tam je hřiště. Máš tam balón a všechno. Jo. A kdo chce klobásku na večeři?
Kdo chce klobásku? Nechceš klobásku? Já chci tady. No tam jdeme. A už taková odpolední pohodička v kempu. Dogrulujeme klobásku. Simonka si pohraje a půjdeme spinkat. A zítra nás čeká výšláp. Tady za tím stromem je rozhledna, tak na to rozhlednu. Takže tady snídáme. Simonka si právě vymyslela upgrade. Jahudky si namáčí v jogurtu. To je paráda, že? Tak ještě jednou dobré ráno, akorát vyrážíme se Simonkou na výlet pěšky. Chtěl jsem mu přesvědčit, že půjde bez kočáru, ale nedalo se. A jdeme na tu rozhlednu, která je tady vlastně na protějším kopci od kempu. Takže měl by to být půl hodina, tři čtvrtě hodina pěšky, takže žádný stres. Akorát nevím, jak to půjde s kočárkem, tak jsem sám zvědavý. A Simonka se veze jak královna. Jak máme teda úplně nádherný ráno, krásný počasí, sluníčko. Je jako takových, já nevím, 15-16 stupňů, ale určitě bude pecen, takže jsem vyrazil jenom v triku, že bych asi zdechnul, kdybych měl jít oblečený pořádně. A jsou teda normálně v těch karavanových kraťasích, protože ty společenský mám od malé ze včerejška tak strašně špinavý. Toto hlavně pokud se dívá maminka, tak ať chápe, proč jsem byl oblečený takto a nedostanu zdrbané. Cesta na rozhlednu je stejná, jako jsme šli včera, akorát nepůjdeme přes ten park, ale půjdeme kolem toho Valašského muzea a skanzenu z druhé strany, tak aspoň uvidíte, jak to tam vypadá. A je tady obrovský parkoviště, kde můžete zaparkovat. Je teda ze závoru a není přes noc, ale pokud byste šli na návštěvu toho Valašského skanzenu, tak jako míst je tady asi dost. No, takže je tady cesta na Jurkovičovu rozhlednu a tohle fakt s kočárem nedám, jo? Prudky jako svíňa, takže jdeme hledat jinou cestu, jestli existuje. Tohle fakt jako nemůžu, no. To bych tu Simonku vyklopil. To je prudké moc. Pěšky v pohodě, ale s kočárem ne. Tady je pak mapa Rožnova. Vlastně vám ukážu. Tady je kemp. A my jdeme semka na tu Jurkovičovu rozhlednu. A pivovár, kde jsme byli včera, je tady. No, tomu se ale asi vyhněte, nebo prostě měli jsme blbý den. Náměstíčko a tady je krásně celý ten velký park, kde můžete začilovat. A tady je to dřevěné městečko, vlastně skanzenové. A tady je vstup do toho Valašského muzea. A tady nahoře je Valašská dědina, Mlýnská dolina. Takové ty repliky, respektive ty převezené staré domky, které jsou u toho skanzenu. A tady je vstup do toho dřevěného městečka. A možná, jak půjdeme zpátky, tak se tady zastavíme a půjdeme se podívat. Uvidíme, v jakém bude Simonka rozpoložení. Tak, přejdeme, podíváme se, kolik stojí vstupný. Když tak vám to zkusím ukázat, jestli mají price list venku. Tak máme tady navigační Google Fail. Dívejte se. Podle mapy bychom měli normálně takhle projít. A ve skutečnosti je tady brána. A nedá se projít. Tak, to je... To je dobrý výdrop. A jestli je ta druhá cesta, tak to s kočárem nejde. Ne. Tak musíme myslet asi plán B, no, nevím. No, takže se potvrdila horší scénář. Cesta, která je podle Google, tak ta nefunguje, protože tam nějak rozšiřují areál a Google to asi neví. A jediná cesta na Jurkovičov rozhlednu tady v Rožnově je tou lesní cestou, které jsem se bál, na které jsem nechtěl jít. Tak do ní jít musíme. Takže snad to nějak zvládnem. Musím udržet Simu v kočárku, protože zahnout na ramenách, tlačit kočár, to by nedopadlo dobře. Paní mi tvrdila, že to chodí z kočárky, tak jsem fakt zvědavý. Takže tohle nás teďka čeká. To bude sranda aspoň. Tak snad si nerozbuju hubu. A few moments later. Ale podívejte se, jak vypadají ty výhledy. Stojí to za to. A my do 10 otevřených je 2.46, jsme to ještě brzo. Simi, ahoj. Zamávej. Tak máme 10. Měli by to otvírat, možná někdo dojde. Uvidíme, ale Simonku nahoru nedostanu, takže
budou muset stačit záběry z dronu. Kde jsi, Simi? Chceš jít nahoru? Chtěla bys si jít podívat nahoru? Máme po desáté, už se tady schází jako spousta turistů a nikdo, kdo by to otevřel, pustil nás nahoru. Někdo zaspal, že? Včera byl velký večírek. Není. Není tady nikdo, že? Ne. Ne. Není. Není. Ty bojíš. Ty se bojíš jít nahoru? Jo. Jo, nepůjdeme nahoru, jo? Neboj. Ne. Půjdeme se podívat do té valašské dědiny? Tam, jak byly ty B? Jo? Kdo chce razítko? Jo, no super. Mami, ukážeš mami, jaký máš razítko, za co se dostala si mi? Toto. Ano, za to, že jsme šli na rozhlednu, no. Sice jsme tam nedošli, ale zvládla jsi to. Tak už jsme zdárně slezli směrem z té rozhledny. Jsme zpátky u Valašské dědiny. A určitě tam půjdeme, jdeme si koupit vstupenku, protože Simonka tam viděla hřiště, tak jdeme na hřiště. Že, Simi? Pojď, musíme jít koupit vstupenku. Tak, a jsme v areálu té dřevěné dědiny, no krásný. Ježiš, úplně úžasný počasí, to zase jako dělá půlku zážitku. A Simonka dostala myšku, tak toho má největší radost, že? Co to máš? Jak se jmenuje? Jak se jmenuje? Myši? Tata. Tata to je? Ne, ne, to je myši. Tak takhle se tady můžete jít podívat do těch jednotlivých domů. Toto je konkrétně fojictví z Velkých Karlovic. Dívej si mi, jak je tady houpací kůň, kolíbka, to je krása, co? Taková velká pec. To moc pěkný, určitě když tu budete, tak se zastavte. Taková černá kuchyň. To je postýlka malá, co si mi? Jak se tam mohli vlíst? A tazíko. To je velký dům, že? Jo. Ten je veliký, že? Ty truhly tady. Tak jsme tady ve skanzenu sedli na držkovku. Je tady takhle stylový dětský hřiště s hračkama. Simonka už tady tahá retropanenku a je spokojená, takže to je základ. A neberu teda karty, ale dá se normálně jako zaplatit QR kódem a okamžitým převodem, takže to je super. Takže dali jsme se držkovku, je fakt jako výborná. A sledujte tohle. To je tvoje? Ham? Takže aj Simonka už chválila, je moc dobrá. To mi je? Já chci toto. Ty chceš tu držku? Jo. Ne, toto. Toto, jo? Mi je? Ano, to je pro tebe, jenom to ti to vyfoukám, jo?
jsou takhle ty včelí úly s podobiznama, vypadá to pěkně. A takhle se krásně dá procházet i podél řeky. Za mě ten Rožnov jako dobrý, fakt dobrý. Kdybych měl zhrnout tady ty dva dny vlastně v Rožnově, tak za mě super, byl jsem překvapený relativně, že toho se dalo stihnout hodně, je tady toho fakt jako hodně, co vás může zabavit. A město je krásný, tady ten Valašský skanzen a vlastně to bezprostřední okolí taky. A to jsme se vlastně nedostali na nějakou turistiku, jo, kterou odsud můžete podnikat, protože tady kousek je lisa, jsou tady pustevny, jo, a další turistický cíle, kam prostě se stojí za to vydat. Ale to já zatím s malou, kterou smíkám spíš kočárkem, moc praktikovat nemůžu a sám, když jsem, tak to taky nejde. Ve dvojku by to bylo možná snažší, ale Miša tento víkend nemohla, protože měla nějakou pracovní akci. Takže doufám, že se vám to jako inspirace líbilo. Jestli jo, nezapomeňte si dát odběr, dejte mi like, budu za to strašně rád, protože to je taková jako moje odměna a zpětná vazba od vás, jestli se vám to líbí nebo nelíbí. A my jdeme postupně zbalit auto a budeme se posouvat směrem k domovu. Takže vypustíme vodu a frčíme, je teda neuvěřitelně pěkný počasí. Pak je horko, tričko, teda bez trička, teďka na to balení, protože bylo horko. Paráda, paráda. Přesouváme se kousíček tady na Horní Bečvu pozdravit kamarády a pak frčíme domů. Musím tady opičku ještě přikurtovat už. Píše mi to normálně 26 stupňů, fakt jako takhle počasíčko, to je paráda. Takhle to fakt jako máme rádi. Tak jo, já vám poděkuju, že jste se dívali na tohle video, doufám, že se vám líbilo. A budu se těšit zase u nějakého dalšího, aby vám neuteklo. Dejte si odběr, mějte se krásně a hodně šťastných kilometrů. Musím teda říct, jakože rovnož a všechno ostatní zázemí, tak jak je potřeba. A my musíme rychle kakat, takže jdeme. Tak jo, já vám poděkuju za...